jako první z kategorie nad 10 let je Magdalena Latinová, přijela z Moravského Písku, chodí do základní školy Moravský Písek. A v podstatě, abych nezapomněl, tato kategorie bude mít dvě písničky. Jedna bude písnička a kapelová, takže bez muziky, a druhá bude s muzikou. Takže první budeš zpívat tu bez muziky a pak s tu muzikou, jo? A budou to písničky Ztratila se kravárenka v lese a dala jsem si bodky kovat. Ztratila se kravárenka